Sníh padal třetí den bez přestávky a Vrána cítil, jak mu vlhkost prolézá límcem, když vytahoval transportní box z korby. Uvnitř ticho. Žádné škrábání, žádné kňučení, žádný zvuk, který by naznačoval, že box obsahuje živé zvíře. Jen pach dezinfekce a pod ním něco teplejšího. Srst, dech, tělo, které čekalo. Otevřel dvířka. Pes nevyšel. Seděl vzadu, hlava rovně, oči na Vránovi. Německý ovčák, 5 let, srstnatý hřbet zašedlý prachem z převozu. Levé ucho nakloněné o 5 stupňů dopředu. Permanentně. Jako by ho někdo nastavil a zapomněl vrátit. Pravé vstyčené. Asymetrie, která vypadala jako závada, dokud si člověk neuvědomil, že pes poslouchá 2 různými způsoby najednou. Vrána sáhl po vodítku na opasku a počkal. Koda, tak stálo ve spisu, se nepohnul. 4 stránky. Vrána je četl 2krát, jednou v kanceláři, jednou na chodbě, zatímco čekal na klíče od kennelu číslo 7. 3 certifikační pokusy, všechny neúspěšné. Recall nulový. Indikace předmětu nulová. Poznámka psaná rukou, která se neobtěžovala s úhledností. Pes vykazuje dezorientaci v terénu, nereaguje na přivolání, opakovaně opouští přidělenou trasu. Pod tím razítko a datum. Pod razítkem doporučení k vyřazení z programu. Major Dvořáková mu složku předala v kanceláři, kde na zdi visely evaluační formuláře seřazené podle čtvrtletí. Numerická skóre v úhledných sloupcích. Každý pes číslo, každé číslo. Verdikt. Máš 6 týdnů, řekla. Neseděla za stolem. Stála u okna, ruce za zády, postoj člověka, který už rozhodnutí učinil a nyní je sděluje. Pak civilní útulek nebo likvidace z programu, pokud se nenajde umístění. Vrána přikývl. Nesáhl po otázce, která mu seděla v krku, protože odpověď byla ve složce a složka byla jasná. Kennel číslo 7. Betonová podlaha, kovové dveře, fluorescenční trubice, která bzučela frekvencí těsně pod prahem slyšitelnosti. Člověk ji neslyšel, ale cítil ji v zubech. Vrána zavedl kodu dovnitř. Pes vešel bez odporu, bez zájmu, bez jakéhokoliv signálu, který by šlo zapsat do kolonky. Posadil se doprostřed boxu. Vrána položil pamlsek na beton. Koda se nepodíval. Hodil míč. Míč se odrazil od zdi a zastavil se u misky s vodou. Koda se nepodíval. Dal povel. Německy, jak předepisoval protokol. Koda seděl. Ne ve vzdoru, ve stavu, který Vrána nedokázal pojmenovat. Jako člověk v čekárně, který ví, že na něj nepřijde řada. Dvořáková procházela chodbou, vedle ní kolegyně z veterinárního oddělení, bílý plášť, desky pod paží. Jejich kroky zněly na betonu jako metronom. Ten pes nemá co nabídnout. Dvořáková to řekla přes chodbu, aniž stišila hlas. Ne krutě, klinicky. Jako člověk, který sděluje teplotu vzduchu nebo stav vozovky. Konstatování tržní hodnoty, nulový výstup, konečný rozsudek. Kroky se vzdálily. Dveře na konci chodby klaply. Vrána stál u mříže a díval se na psa, který se nedíval na nic z toho, co mu nabízel. Pak Koda udělal jednu věc, potom otočil se. Pomalu, s gravitací pohybu, který nebyl naučený. Zády ke dveřím, čelem k Vránovi. Posadil se znovu, tentokrát tváří ke mříži, ke člověku za ní. Nehlídal jídlo, nehlídal východ, hlídal Vránu. Vrána to poznal. Nerozumem, tělem. Svaly na předloktích mu stuhly dřív, než myšlenka dorazila. Dědečkova chalupa u Šumavy, kennel za domem, německý ovčák, jehož jméno si nepamatoval, protože mu bylo 12. A nikdo mu neřekl, proč jednoho rána kennel zůstal prázdný. Dveře otevřené. Žádné vysvětlení. Od té doby nezavřel dveře kennelu, aniž by se ohlédl. Bylo 11 v noci. Výcvikové středisko tiché. Sníh za okny tlumil poslední zvuky okresu. Vzdálené auto, nákladní vlak, pes v sousedním boxu, který se převalil ve spánku. Fluorescenční trubice bzučela. Vrána seděl na betonové podlaze chodby, záda opřená o zeď, nohy natažené. Netrénoval. Neměl plán. Koda seděl na druhé straně mříže, čelem k němu, nehybný. Levé ucho nakloněné dopředu, pravé vstyčené. Oči klidné a přesné jako zaměřovač. Vránova ruka ležela na koleně.
Prsty sevřené kolem vodítka tak, že klouby zbělaly, ale ruce se nehýbaly. Napětí statické. Jako člověk, který drží dech, ale ne plícemi. Díval se na psa a viděl dědečkův prázdný kennel. Prázdné dveře. Ráno bez odpovědí. Tentokrát dveře nezavřel. Poprvé se pes neodvrátil. Vítr se opřel do plotu střediska a Vrána sklonil hlavu, zatímco Koda kráčel u jeho levé nohy přesně tam, kde žádný výcvik ho nenaučil chodit. Ráno páchlo sněhem a naftou z generátoru za budovou. -6. 3. týden. 3 týdny propadání. Recall 0. Vrána stál na cvičišti s ostatními handlery, píšťalka v ruce, a díval se, jak Koda ignoruje přivolání, jako by zvuk neexistoval. Indikace předmětů. Vrána schoval pachovou tyč za betonový blok a pes prošel kolem bez zpomalení, bez náznaku zájmu, bez jediného škubnutí nosu, směrem, kde předmět ležel. Heel, neexistující. Koda šel, kam chtěl, a to, co chtěl, nemělo žádný vztah k povelům, které Vrána znal. Numerická skóre na dvořákové zdi klesala každý týden. Vrána je nemusel vidět. Cítil je v tom, jak kolegové přestávali klást otázky a začínali odvracet pohled, ale okraje. Okraje vyprávěly jiný příběh. Při přesunech ze cvičiště do kennelu Koda systematicky kontroloval rohy. Ne nahodile, v oblouku, hlava otočená doleva, pak doprava, levé ucho, nakloněné dopředu jako anténa, nastavená na frekvenci, kterou Vrána neslyšel. Každý roh, každý přesun. Totéž pořadí, totéž tempo. Na procházkách v parku se pes zastavoval u laviček. Vrána to zpočátku zapsal jako další odchylku, další řádek do kolonky selhání. Pak si 3. den všiml vzorce. Koda se zastavoval u obsazených laviček. Nikdy u prázdných. Stál, váha rozložená na všech 4. Hlava mírně nakloněná a sledoval člověka na lavičce 2-3 vteřiny. Pak šel dál. Žádný štěkot. Žádná indikace. Jen zastavení, pohled, posouzení a odchod. Vrána to nedokázal pojmenovat. Neměl proto slovo, které by obstálo v hlášení. Ale tělo mu říkalo, že se dívá na něco záměrného. Ne na dezorientaci, ne na rozptýlení. Na práci. Práci, pro kterou neexistoval formulář. Středeční ráno, ranní výběh podél drátěného plotu. Sníh na plotě vytvářel bílé hřebeny, které vypadaly jako ostří nožů proti šedému nebi. Koda běžel 20 metrů před Vránou, nos u země, pravidelný rytmus, pak stuhl. Zastavení bylo okamžité. Ze cvalu do nehybnosti bez přechodového kroku. Všechny 4 tlapy v zemi, váha přenesená dopředu, ocas v linii s páteří, pravé ucho vstyčené, levé v permanentním náklonu. Asymetrie, která signalizovala něco dřív, než se Vrána stačil nadechnout. Pes nehleděl na jiného psa, ne na veverku, ne na pohyb za plotem, ne na nic, co by standardní protokol označil za podnět. Hleděl na chodník za plotem střediska, kde muž v tmavém kabátu kráčel s aktovkou v pravé ruce. 100 metrů. Příliš daleko na pach, příliš daleko na zvuk. Vrána sledoval Kodův pohled a pak muže. Klidná chůze, kabát zapnutý až ke krku, aktovka z tmavé kůže, kroky člověka, který jde tam, kam jde každý den. Nic nápadného, nic, co by zaregistroval hlídkový protokol. Muž neotočil hlavu, ale zrychlil. Nepatrně. O půl kroku, možná méně. Zrychlení člověka, který cítí pohled, ale nehodlá to přiznat. Koda stál ještě 20 vteřin po tom, co muž zmizel za rohem. Vrána počítal. Pak pes uvolnil tělo, sklonil hlavu a pokračoval v běhu, jako by se nic nestalo. Ten večer Vrána seděl u malého stolu v ubytovně, deník otevřený na prázdné stránce, pero v ruce. 3 týdny záznamů, čísla, časy, výsledky testů, které se všechny četly jako rozsudek. Přeskočil je. Na čistou stránku napsal jedinou větu. Reaguje na lidi, ne na podněty. Zavřel deník. Neměl důkaz. Neměl vysvětlení. Měl jen 3 týdny okrajového chování a jednoho psa, který fixoval cizince na 100 metrů za plotem a pak stál 20 vteřin poté, co cizinec zmizel. Ráno na stole obálka.
oficiální formát, razítko velitelství, dvořákové podpis přes klapku. Doporučení k přeřazení. Vrána poznal ten typ obálky. Viděl jich 10 za 2 roky služby na středisku. Každá znamenala konec přidělení. Lhůta zkrácena na 3 týdny. Dvořáková neposlala zprávu osobně. Nepotřebovala. Čísla mluvila za ní a čísla byla přesná. Vrána obálku položil na pravý okraj stolu. Nedotkl se jí. Vedle ní ležel deník, otevřený na stránce s jedinou větou. Za oknem sníh padal 3. den bez přestávky. Chodník podél plotu střediska, prázdný, ale ve sněhu stopy. Vrána si je prohlédl přes sklo, ačkoliv z ubytovny neviděl dost daleko na to, aby rozeznal detail. Stopy vedly směrem k parku. Mohly být kohokoliv. Mohly být včerejší. Mohly být ničí. Vrána se díval na obálku. Nedotkl se jí. Za oknem sníh překrýval stopy, které vedly tam, kam ještě nevěděl, že bude muset jít. -8 a vítr ustal. To bylo horší než vichr. Bez pohybu vzduch stál jako stěna a chlad se usazoval na exponované kůži s trpělivostí někoho, kdo ví, že má celou noc. Vrána cítil, jak mu mráz hledá cestu pod taktickou vestu, pod límec, do míst, kde tělo ztrácí teplo nejrychleji. Koda kráčel 2 kroky před ním, nos u země, vodítko prověšené. Alianční terénní cvičení. Noční nasazení v parku, 6 handlerů, 6 psů, standardní patrolový protokol. Dvořáková přijela ve služebním vozidle 20 minut po zahájení. Motor běžel. Z výfuku stoupal bílý oblak, který se mísil se sněžením a zanikal. Koda měl demonstrovat základní patrolovou práci. Přímka podél betonové cesty, indikace na povel, návrat k handleru. 3 body v hodnotícím formuláři, 3 kolonky, 3 čísla, která Dvořáková potřebovala pro závěrečnou zprávu. Pes odignoroval první povel u vstupu do parku. Odignoroval druhý na rozcestí u líp. Vrána to cítil v žaludku, ten specifický pokles, který přichází, když se veřejné selhání stává nevyhnutelným a člověk může jen stát a dívat se. 2 kolegové u protější cesty si vyměnili pohled, který nemusel mít slova. Pak Koda odbočil z trasy. Přešel betonovou cestu šikmo, překročil lavičku pokrytou 5 cm sněhu a zamířil ke starému dubu. Mohutný kmen, rozvětvený kříž ve výšce 7 metrů, korunní klenba ztracená v tmě a padajícím sněhu. Koda obešel strom v kruhu o průměru 4 metrů. Dokončil oblouk a začal znovu. Vrána ho zavolal. Německy, ostře, jak předepisoval protokol. Koda neotočil hlavu. Druhý kruh. 3. Nos u země, pak výš, pak zase dole. Levé ucho nakloněné dopředu, pravé vstyčené. Asymetrie, kterou Vrána už znal jako varování dřív, než ji dokázal přečíst jako jazyk. 5 minut. Kolegové přestali předstírat, že nepozorují. Stáli u svých psů v klidném postoji lidí, kteří jsou svědky něčeho trapného a nevědí, kam se dívat. Sníh se hromadil na Kodově hřbetě, tenká vrstva, která rostla s každým kruhem. Vrána stál na místě, vodítko v ruce a počítal. 10 minut. Dvořáková ve vozidle sáhla po něčem na sedadle spolujezdce. Formulář. Pero. Vrána to viděl přes čelní sklo. Silueta ženy, která zvedá ruku k psaní. Kruhy se zužovaly. Průměr 3 metry. 2,5. 15 minut. Vránovi stopy kolem dubu vytvářely vlastní kruh. Menší, nepravidelnější. Stopy člověka, který následuje psa, aniž by se rozhodl ho následovat. Kondenzace dechu visel ve vzduchu jako série nedokončených vět. Jeden z kolegů řekl něco. Vrána nezachytil slova, jen tón. Tón člověka, který navrhuje, aby se s tím přestalo. 20 minut. Vrána se podíval na vodítko ve své ruce. Prsty sevřené tak, že klouby zbělaly. Ruce nehybné. Napětí statické. Tělo drželo dech, který plíce už dávno pustili. Ten pes nemá co nabídnout. Věta přišla jako vždy. Dvořákové hlas. Klinický, bez krutosti, konstatování teploty vzduchu. Ale tentokrát se zastavila v půli cesty mezi vzpomínkou a významem. Vrána ji otočil. Nemá co nabídnout, nebo nemáme čím měřit. Otevřel prsty. Povolil vodítko.
Provaz proklouzl dlaní a Koda se pohyboval volně, bez tahu, bez odporu, bez člověka na druhém konci, který by rozhodoval o směru. Pes dokončil poslední kruh. Průměr 1,5 metru. Zastavil se. Posadil se čelem ke kmeni. Hlava nahoru. Nehybný. Sníh mu ležel na hřbetě jako bílá deka, kterou nikdo neprostřel. Pravé ucho vstyčené do tmy. Levé v náklonu. Oči fixované na bod 7 metrů nad zemí. Vrána následoval pohled. V rozvětveném kříži kmene silueta. Nehybná. Sníh na ramenou postavy centimetr, možná víc. Dost na to, aby tam ležela déle, než je zdravé ležet kdekoliv při -8. Nohy podkleslé do vidlice větví. Jedna ruka svěšená podél kmene, hlava nakloněná pod úhlem, který nevypadal jako spánek. Na lavičce pod dubem prázdná lékovka. Průhledné sklo, žádný štítek, žádný předpis. Ležela na sněhu jako věc, kterou někdo odložil s pečlivostí člověka, který uklízí po sobě. Vrána sáhl po vysílačce. Hlas mu nesedl na první pokus. Slova se zastavila někde mezi hrdlem a jazykem. V místě, kde tělo reaguje dřív než mysl a odmítá pustit zvuk, dokud si není jisté, co říká. Nadechl se. Druhý pokus prošel. 3 věty. Souřadnice, stav, potřeba sanitky. Záchranáři dorazili za 9 minut. Muž bez domova, podchlazení 3. stupně, vysoká hladina sedativ v krvi, žádný předpis, žádné doklady. Naložili ho na nosítka s efektivitou lidí, kteří tohle dělají 3krát týdně a vědí, že rychlost je laskavost a všechno ostatní počká. Červená světla sanitky blikala přes sněžení a měnila vločky na krvavé tečky, než zmizely v tmě. Vrána seděl v interiéru sanitky na sklopném sedadle. Koda u jeho nohy, bok přitisknutý k Vránovu lítku. Ne proto, že dostal povel, protože si vybral místo. Červené světlo pulzovalo přes psovu srst a Vrána díval se na své ruce. Prsty uvolněné, vodítko smotané na koleně. Poprvé za 3 týdny nesvíral. Ten pes nemá co nabídnout. Ne verdikt. Otázka. Otázka, na kterou nikdo nečekal odpověď, protože nikdo nevěděl, že je to otázka. Sanitka vyjela z parku. Červená světla se rozplynula ve sněžení, dokud nezbylo nic než bílá tma a zvuk motoru, který slábl. Na větvi dubu zůstala jen prohlubeň ve sněhu, kde leželo tělo. Tvar člověka otisknutý do zimy, lavička pod ním prázdná. Lékovku zajistili záchranáři v průhledném sáčku. Vrána stál u stromu, vodítko povolené. Koda seděl u jeho nohy a díval se do tmy směrem, kudy odjela sanitka. Ticho tak hluboké, že Vrána slyšel sníh dopadat na Kodův hřbet. Ve služebním vozidle Dvořáková držela pero nad formulářem. Kolonka Výsledek cvičení zela bílá jako sníh na větvích dubu. Pero se nehýbalo. Vrána šel podél plotu střediska a Koda kráčel u jeho levé nohy, nos nízko nad čerstvým sněhem, který přes noc překryl včerejší stopy. Ráno páchlo mrazem a mokrým kovem. Slunce nikde, jen šedá plocha od obzoru k obzoru, jako by někdo přetáhl přes město prostěradlo a zapomněl ho sundat. Telefon zazvonil ve 4 ráno. Policejní vyšetřovatel, kterého Vrána neznal, hlas člověka, který pracuje ve 3 v noci tak často, že už nerozlišuje směny. Lékovka z lavičky pod dubem. Žádný štítek, ale výrobní číslo. Výrobní číslo vedlo k distribuční síti, distribuční síť k nemocniční lékárně, lékárna k jedinému jménu s přístupem k nepředepsaným sedativům. Mudry Trubku, Pavel Kořínek, psychiatr. Městská smlouva, přístup ke krizovému centru, legitimní průkaz umožňující pohyb v parku po zavírací hodině. Bezúhonný. Veřejně znám jako doktor, co pomáhá bezdomovcům. Vrána si vzpomněl na muže v tmavém kabátu. Chodník za plotem, aktovka v pravé ruce, kroky, které zrychlily o půl taktu, když Koda stuhl. 3 týdny. Koda ho označil 3 týdny předtím, než lékovka dostala jméno. Policejní spolupráce odhalila vzorec během 2 dnů. 8 podobných hospitalizací za 2 roky. Vždy osoby bez domova. Vždy vysoké hladiny sedativ bez předpisu. Vždy ztracené doklady. A na ty doklady čerpané sociální dávky, přihlášky k trvalému pobytu, žádosti o příspěvky.
Kořínek nevraždil. Nemusel. Sedativa v kombinaci s mrazem to dělala za něj a nikdo nevyšetřoval, protože bezdomovec, který umrzl v parku, nebyl případ, který by někoho budil v noci. Koda na něj reagoval na chodníku, na stovky metrů. Bez pachové stopy, bez vizuálního podnětu, bez čehokoliv, co by šlo zapsat do hlášení. Vrána to věděl a nevěděl, co s tím ví. Odpoledne přijela 2 neoznačená vozidla. Zastavila na parkovišti střediska vedle sebe, přesně jako by řidičům někdo předem vyměřil místa. Z prvního vystoupil muž v olivové bundě bez insignií, štíhlý, 60 nebo víc, obličej člověka, který strávil víc času pod otevřeným nebem než pod stropem. Ruce klidné. Postoj člověka, který dělal rozhodnutí v místech, kde rozhodnutí měla trvalé následky. Plukovník Ray Suttner podal Vránovi ruku bez úvodu. Stisk krátký, suchý, měřený. Neřekl své jméno, dokud se ho Vrána nezeptal. A pak ho řekl jednou. Bez hodnosti, jako by hodnost byla detail pro lidi, kteří potřebují hierarchii, aby věděli, komu naslouchat. Pak uviděl Kodu. Pes seděl u Vránovy nohy, čelem ke dveřím budovy, váha na všech 4. Levé ucho v permanentním náklonu. Suttner se zastavil. Něco mu přijelo přes tvář. Krátké, nekontrolované jako stín mraku na vodní hladině. Ne profesionální výraz. Ne výraz člověka, který přichází hodnotit. Výraz člověka, který vidí někoho, o kom si myslel, že ho už neuvidí. Okamžik trval 2 vteřiny. Pak Suttner sundal pohled z psa a vytáhl z vozidla zapečetěnou složku s razítkem, které Vrána znal jen z briefingů, u kterých nikdy neseděl. Ten pes držel perimetr 6 hodin, sám v Alepu, vedle těla svého handlera. Řekl to bez předehry, 2 věty. Hlas rovný jako pravítko položené na stůl a pod ním váha, kterou Vrána cítil v hrudníku dřív, než ji pochopil hlavou. Staff Sergeant Marcus Cole. Výbuch. Tlakové poranění levého ucha. Evakuační tým musel Kodu fyzicky odnést, protože pes odmítl opustit pozici u těla muže, který už 6 hodin nedýchal. Suttner otevřel složku na straně 3 a otočil ji k Vránovi. Program DARPA KVVC Metabolic Detection. Klasifikovaný. 3 psy, kteří dokončili výcvik. Koda byl druhý. Cíl programu postkatastrofické vyhledávání přeživších v prostředí s vysokým počtem obětí. Pes musel rozlišit živého člověka od mrtvého na základě metabolických signálů, tělesná teplota, hladina kortizolu, dechová frekvence, chemické markery stresu. Ne pachová stopa osoby, stav organismu. Vrána četl a svět se přepisoval pospátku. Každé opuštění trasy, každé zastavení u obsazené lavičky, každý okamžik, kdy Koda ignoroval povel a šel jinam. Jinam, kde byl člověk, jehož tělo vysílalo signál, který žádný standardní test neměřil. 3 neúspěšné certifikace. 3 certifikace, které zkoušely recall, heal a indikaci předmětů u psa vycvičeného rozlišovat živé od mrtvých. Zkoušeli houslistu z orchestru, jestli umí hrát na triangl, a když neuměl, napsali do spisu neschopen. Vrána zavřel složku, podíval se na Kodu. Pes seděl ve stejné pozici, čelem ke dveřím, levé ucho nakloněné, oči klidné. Čekal. Jako čekal vždycky. Na handlera, který pochopí. Vrána poklekl. Pomalu, bez povelu, bez účelu, který vyšel zapsat do formuláře. 1 koleno na zmrzlém betonu. Položil dlaň na Kodův bok. Na místo, kde srst přecházela z tmavé do světlé, kde pod prsty cítil žebra a teplo a dech, který přicházel a odcházel s klidem tvora, který vždycky věděl, co dělá. Poprvé se Koda neodtáhl. Poprvé Vrána nevěděl, kdo koho uklidňuje. Dvořáková stála 3 metry za nimi. Složka s razítkem ležela na stole u okna její kanceláře, kam ji Suttner položil bez komentáře. Vedle ní Dvořákové vlastní zpráva. Ta, kterou psala 3 týdny, plná čísel a verdiktů a kolonek, kde každé skóre říkalo totéž. Dívala se na Vránu, jak klečí u psa a na psa, který poprvé přijal dotek, aniž by ho kdokoliv nařídil. Suttner zavřel aktovku. Podíval se na Kodu, podíval se na Vránu.
Nepřišel jsem ho vzít zpátky. Přišel jsem vám říct, co máte. Vozidla odjela. Ticho po nich zůstalo hutné jako sníh, který padal bez přestávky. Dvořáková se vrátila do kanceláře. Sedla ke stolu. Vzala zprávu, kterou psala 3 týdny. Začala ji přepisovat od prvního řádku. Nikdo ji o to nepožádal. Vrána stál venku. Sníh na ramenou, sníh v otisku bot. Koda u jeho nohy, bok lehce opřený o Vránovo lítko. Poprvé Vrána věděl, co má, a poprvé rozuměl, co Koda celou dobu nabízel. Neposlušnost, nevýkon, nečíslo do kolonky. Přesnost. Tichou, nezařaditelnou, neúnavnou přesnost tvora, který nikdy nepřestal pracovat. Jen nikdo neměřil správnou věc. Sníh křupal pod podrážkami a Vrána šel parkem podél betonové cesty, kde před týdnem stála sanitka s červenými světly. Koda kráčel 30 metrů před ním, bez vodítka, bez povelu. Ranní světlo, bledé, ploché, lednové, leželo na zasněžených lípách jako prach na nábytku v opuštěném pokoji. Kořínek byl zatčen den předtím. Žádná honičky, žádná scéna, žádný odpor. 2 policisté v civilu ho zastavili na chodníku 2 ulice od krizového centra. Předložili dokumenty. Řekli, pojďte s námi. Kořínek se podíval na dokumenty, pak na policisty a šel. Aktovku nesl v pravé ruce, jak ji nesl vždycky. Na stanici ji otevřeli a uvnitř našli přenosnou lékárničku s 8 lékovkami bez štítku. Čísla výrobních sérií odpovídala. 3 přeživší identifikováni v nemocnicích po celém kraji. 2 muži a 1 žena. Všichni bez domova, všichni s ukradenými doklady, všichni naživu jen proto, že mráz toho ledna nebyl dost hluboký na to, aby dokončil, co sedativa začala. Systém, který fungoval 2 roky díky tomu, že nikdo nesledoval správným směrem, narušil pes bez certifikace. Pes, jehož čich neměl administrativní kategorii. Pes, který na Kořínka reagoval na chodníku za plotem střediska. A nikdo nevěděl proč, protože nikdo se neptal. Vrána šel a díval se na Kodu. Pes se pohyboval volně, nos nízko nad sněhem, tělo uvolněné způsobem, který Vrána za 5 týdnů neviděl. Ne ostražitost, ne ignorování. Klid tvora, který pracuje a ví, že tentokrát někdo sleduje. Dvořáková podala revidovanou zprávu ráno. Vrána ji viděl na stole v kanceláři, když šel pro klíče od kennelu. Žádná omluva. Žádné vysvětlení. 1 věta v závěru, napsaná písmem, které bylo menší a pečlivější než zbytek dokumentu. Navrhujeme přehodnocení certifikačních kritérií pro K9 jednotky s nestandardním výcvikovým profilem. Pod tím její podpis a datum. Nikdo jí o to nepožádal, nikdo jí nepřišel poučit, nikdo jí neukázal čísla, která by vyvrátila její čísla. Viděla psa, jak 20 minut kroužil kolem stromu a pak zachránil člověka, pro kterého její formuláře neměly kolonku. To stačilo. Dvořáková nebyla člověk, který potřeboval být přemožen. Stačilo jí vidět důkaz jednou. Koda dostal nové přidělení. Specializované vyhledávání ohrožených osob v zimních podmínkách. Kategorie, která před 2 týdny neexistovala, protože nikdo nevěděl, že je potřeba. Vrána s ním. Přidělení bez lhůty, bez zkušební doby, bez numerických skór na zdi. Park byl tichý. Sníh padal pomaleji než předchozí dny, hřitší, lehčí, jako by si zima uvědomila, že její práce je hotová. Stopy ve sněhu jen 2. Vránovi boty a Kodovi tlapy. Dub stál na svém místě u betonové cesty, větve holé a tmavé proti šedému nebi. Prohlubeň v rozvětveném kříži kmene byla dávno zasněžená. Žádná stopa po těle, žádná stopa po lékovce. Jen strom a sníh a ticho, tak hluboké, že Vrána slyšel vlastní dech. Koda se zastavil. 30 metrů před Vránou uprostřed cesty, kde sníh ležel nedotčený. Zastavil se bez příčiny, kterou by Vrána viděl. Žádný podnět, žádný člověk na lavičce, žádný pach ve vzduchu, který by vysvětloval přerušení pohybu. Stál, váha rozložená na všech 4. Levé ucho nakloněné dopředu, pravé vztyčené. Díval se před sebe do prázdného parku, pak se otočil, pomalu, s gravitací pohybu, který nebyl naučený ani přikázaný.
Otočil se a šel zpátky. K Vránovi. Kroky klidné, hlava mírně skloněná, ocas v linii s páteří. Žádné zavolání. Žádný povel. Žádný důvod, který by šlo zapsat do formuláře. Vrána stál a díval se, jak pes překonává 30 metrů sněhu. Ruce podél těla. Prsty uvolněné. Poprvé za 5 týdnů nesvíral nic, ani vodítko, ani pěst, ani dech. Koda došel k němu a zastavil se. Lehce se opřel bokem o Vránovu nohu. Váha těla proti lítku, neplná, nenaléhavá. Dotek tvora, který si vybírá místo. Teplo srsti přes látku kalhot. Dech, který přicházel a odcházel v rytmu, na který se nedalo spěchat. Vrána se nepohnul, nedal povel, nesáhl dolů, aby psa pohladil. Stál a cítil váhu a teplo a tíhu 5 týdnů, které se přepisovaly pospátku jako stránky spisu, který nikdy neměl pravdu. Neříkalo se nic. Sníh padal na Kodův hřbet a tál. Park byl prázdný. Město za stromy tiché jako stránka, na které ještě nikdo nepsal. V kanceláři střediska ležela Kodova složka na stole. 4 stránky selhání, 3 neúspěšné certifikace, poznámka o dezorientaci v terénu. Na poslední stránce věta přeškrtnutá perem. 1 tah. Rovný, rozhodný, bez váhání. Ten pes nemá co nabídnout. Pod škrtem nový řádek. Jediné slovo. Přehodnoceno. Bok psa u nohy. Sníh, ticho. Neprohlášení. Fakt.